5 až do 600 kubických centimetrů. A tohle je právě ten výkon 0-0, skoro nic, ale uvidíte, že i na tom se něco dá dělat. Itálii na tolový holky v kavárnách, tady s tím dělají hovadiny. Aby konstrukce skútru nebyla málo, tak si tam vaří i příčinkový tyče, aby to náhodou nerozmátili.